Так, печеку, на плний шуді лайк, свідячи набору, коли в самому визначальні губи. Артро, první stanoviště, budeme klasický dřep, takže rozkročíš se na šíři vlastních ramen, špičky malinko do stran. Budeme vždycky do pozice aktivního dřepu, tři vteřiny, páteř, dva, tři, nahoru. Čtyři. Teď pojďme, výpady, stejný princip, dolů, tři, výdech, páteř, raz, čtyři, hezky zadní na bicepsy. Další, máme klik klasický, tři nahoru, dolů, dva, tři, jedna, dva, tři, čtyři, pět. Další, nás čeká, zvedání nohou, dva, tři, jeden, raz, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak další, máme hip thrust, držíš tři vteřiny a povolíš, zase výdech nahoru. Jo, 12krát, když to bude moc těžký, tak půjdeš člověk. Jo, poslední stanoviště, izometrický mrtvý tah, ten ručník, jak bys to chtěl roztrhnout. Pevný břicho a tahám ho nahoru. Výdech. Máte ruka dva křížem, jo? Dneska to bylo víc silový, žádná zadýchávačka extra, žádná dojíždička, mám pohodu. Marek by si dal nějakou dojíždičku. To jsem si přidal se na kurváč. Tohle je silovka.